Ne tak skleslé, Kájo, ne tak skleslé. Já jsem jenom ještě dneska neměl dostatek kafe. Kájo, prosím tě, ano. Dej to do p***a někam. Jasný, ale dáme p***a. To je kus frostu, který právě lepím na lampu. Zeptám se, kdo z vás jde na tom koksu? Čeká nás první kladka, jdeme na to. Akce. Škoda, že jsem se hůř neučil, mohl jsem být herec. Řešíme takový kuriozní problém. Jsou tady světla, které když se rozsvítějí, tak musíme počkat, až zhasnou. Jeden z herců se nám opřel o světlo a my čekáme, než nám zhasne. Už nám to zhaslo, už můžeme točit, doufám. Akce! Ahoj, já jsem Petr a dneska tady točím s dronem. Proč mi říkáš, že jsme vašimi magnety, který se přestali přitahovat, nechápu, co je to za věty. Hlavní trávník nerozmrznul, takže jsme museli oprášit trávník zimní, ale vypadá docela pěkně, plánové se zahřívají, aby jim nebyla zima, protože je zima. Vypadají profesionálně. Zahra. Stop. Co nemá kotvu ani kormidlo a každý... Ať jdem dělat cokoliv, pojďme to dělat. Nevidím žádnou souvislost mezi náma dvěma a filmem černobílým. A proč se mnou nechceš vůbec ztrácet čas, když povídáme si tu jenom chvíli? Akce! Ještě bych se mohl namazat francouzkou. Půjdete nám za Janou, jo, ona jde a vy půjdete vzadu, budete prostě se jako chytat za rameno, prostě máte radost, jo, prostě, jo. Tak. Cože máme dělat? Ty jsi mě fakt podkopal, ale. Dík. Jo, děkuji, že úplně zase na zvědě. Máme hotovo, jsme zmrzlí až na kost, ale otočili jsme všechno, co jsme potřebovali otočit. A holky, co nám přišly zahrát, byly taky skvělý, mrzly tam s náma, odběhali to, když fotbal nehrajou. To jsou metafory, mele jsem myslel na rozchod. Jestli mi opravdu chceš koupit kopačky, zavrzala židle a vypustila metálovou kapsu. Zavrz ještě jednu. Ve tři dneska naživo. Plakát tam umístí Jana, protože já mám obě ruce levý. Vy se budete fatkovat teďka? A bude to bolet? No, s tím počítám. Počítá s tím a těší se na to? A já od Jany se docela to těším. Já si myslím, že to, že teda já dostanu Oscara za to. Druhýho dostane Jana. A Karel Ondrka rovnou do dvorany filmový slávy. Jo, super, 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 super. Takovou malou otázku. Dostanu taky něco, nebo jako, jak to tady je jako se mnou? Ne, to bychom domluvili, že budeš teďka, že protože to moc neumíš, tak budeš točit s troškou. S troškou budu, jasně. No, ono to chce nějaký ten rozjezd, rozumím. Hele, super, díky. Ne, za, děkuju. U Oscaru. Tak jo.